Vítám vás u další epizody podcastu Nemoc není bez a od mikrofonu vás zdraví Marcela Koudelková. Dnes budeme mluvit o důležitosti orálního mikrobiomu a jak pečovat o mikrobiom v ústech a čím jej můžeme rozhodit, probereme s dnešním hostem, doktorkou Lucí Najmanovou z Ústavu mikrobiologie České akademie věd a místo předsedkyni výboru České mikrobiomové společnosti České lékařské komory Jana Evangelisty. Burkyně. děkuji, že jsi si našla čas a přišla. Ahoj, dobrý den. Ahoj, já děkuji za pozvání. Je pravda, že kdo nechodí k zubaři, má v ústech víc mikrobu? No, tak bych to asi neřekla, spíš kdo si nečistí zuby. Ale na tuhle otázku se dá odpovědět ze dvou různých hledisek. Záleží na tom, jestli se ptáme na víc mikrobů z hlediska počtu druhů a nebo na absolutní počty. Orální mikrobiom je uh, hned po střevním mikrobiomu vlastně nejbohatším společenstvím mikrobiálním v lidském těle. V současné době on má dokonce vlastní databázy. Human oral microbiome database, kde se združí informace o všech mikroorganismech, které byly uh, kdy popsány, z dutiny ústní. A orální mikrobiom v současné době čítá nějakých zhruba 800 druhů. Uh -huh ale nikdy v té dutině ústní nenajdeme všechny najednou. Je důležité si říct, že některé mikroorganismy jsou typické pro zdraví, pro orální zdraví. Některé jsou typické třeba pro zubní kazy, některé se vyskytují častěji v souvislosti s onemocněním parodontu, s gingivitidou, s parodontitidou. Některé třeba v, u, u velmi nepříjemné nemoci Noma, která zužuje děti v rovníkové Africe. Jiný mikrobiom budeme mít v dětství, jiný mikrobiom v pubertě a jiný třeba ve stáří. Liší se to podle geografické pozice, kde, kde zrovna žijeme, podle stravy, úrovně orální hygieny. A dokonce se ještě liší různé, různá prostředí v dutině ústní. Ta, ta dutina ústní má spoustu tzv. ekologických nik, různých prostředí, která se liší přísunem živin, dostupností kyslíku povrchem, na kterých se ty mikroorganismy mohou uchytit, takže jiné bakterie budou ve slinách, jiné na povrchu jazyka, jiné třeba na tvrdém povrchu zubů. Takže nikdy vlastně nejdeme všechny na jednou. Mhm. Dá se říct, že vlastně v jednom okamžiku ve zdravé dutině ústní průměrného středoevropana můžeme najít třeba kolem stovky druhů, ale vlastně těch druhů, které jsou Opravdu významné, to znamená, že se tam vyskytují víc než třeba v jednom procentu relativního zastoupení vůči všem, všem ostatním mikroorganismům, tak bude někde mezi třeba jenom 10 až 30, a ten zbytek do té stovky budou opravdu velmi, velmi marginální málo zastoupené druhy. No a pokud nás zajímají ty absolutní počty, tak to opravdu záleží na tom, jak často a jak dobře provádíme orální hygienu. Každý ví, že když si vyčistí zuby, tak má ten povrch zubů hladký, když si přijede jazykem, tak opravdu cítí krásně hladké zuby a když to potom nechá být nějakou dobu, tak vlastně cítí, že tam začal růst bakteriální plak, což vlastně je bakteriální biofilm, který se na těch zubech uchytí a začne se postupně formovat. A když si vyčistíme zase večer zuby, tak začínáme na novo. Ale když to necháme růst, tak to množství plaku se bude postupně zvyšovat ale ani tohle není nekonečný proces, protože ty bakterie celkem vědí, jak moc jich to prostředí uživí, a v nějakém okamžiku si navzájem začnou signalizovat, ale nás už je tady vlastně trochu moc, už, už to zpomalíme, už bychom se neuživili. A oni zase postupně ubývají i třeba jenom oděrem. Při jídle, něco spolikáme, něco, něco strhneme s potravou, ale, ale prostě není to nekonečný proces. Rozhodně neskončíme s ústy plnými bakterií. Mm -hmm. A vlastně tím pádem to mytí zubou dvakrát denně asi prospívá tomu, jak se říká, aby drželi v nějaké balanci, anebo stačí jednou denně, nebo já nejsem zubař, tohle to nedokážu nedokážu přesně definovat, ale určitě, dokonce bych řekla, po každém jídle by tak bylo ideální hmm. pro uchování orálního zdraví. Ano. Určitě určitě je dobré, dobré čistit. Uh -huh. A když se mluvíme o té ústní dutině, tak jaké je správné pH ústní Udává se neutrální, takže někde mezi 6,7 7,3 a za to pH vlastně můžou sliny. Sliny, sliny jsou pufr, to znamená vlastně ten roztok, který je schopen to pH v ústech vyrovnávat a my každým jídlem, čímkoliv, co vlastně do pusy strčíme, když se napijeme nějakého džusu, slazeného čaje, tak vlastně si to pH změníme. A pH je problém třeba pro zubní kazy, protože když klesne pod, myslím, že se udává 5,6 pod tu hodnotu, takže když je tam kyselé pH, tak dochází k demineralizaci zubní skloviny. To znamená, že se uvolňuje vápník, uvolňuje se fosfor, ta zubní sklovina vlastně se, se stenčuje a uh, mohou začít vznikat zubní kazy. A máme to nějak uh, třeba u, u, udržovat, to pH? jako vědomě, nebo ten ústní mikrobiom si s tím pomůže? Jo? Třeba když si říká, že se třeba najíme. Pomůžou, jestli... si s tím, pomůžou si s tím sliny, ale vždycky jim to nějakou chvíli trvá. Většinou říká se asi tak 10 minut hmm. po jídle, ale pokud nám třeba zůstanou nějaké zbytky jídla mezi, v mezizubních prostorech, nebo, nebo prostě ulpí někde na zubech, když budou děti cucat karamelky a zůstanou jim přilepené na zubech, tak samozřejmě s tímhle si, si ty sliny hned tak neporadí. To trvá mnohem díl. A vlastně čím díl je tam to kyselé pH, tak tím, tím díl trvá ta doba, kdy může docházet k demineralizaci. Takže určitě je dobré čistit si zuby, ideálně po každém jídle, ale alespoň vypláchnout si půsta vodou, uh, nesvačit každých 10 minut, neusrkávat pořád slazené nápoje, necucat slazené bombony. Docela pomáhají žvíkačky bez cukru, protože ty zvyšují produkci slin. Aha. Takže, takže zase napomáhají tomu, aby se to pH vlastně rychleji vrátilo zpátky do té správné mm -hmm. hodnoty. Mm -hmm. Pak jsem našla, že vlastně ty infekce v ústech v těhotenství mohou být nebezpečné právě pro vyvíjející se plod a může to způsobit třeba předčasný porod. Tak když je to pravda teda, na nemýtus, tak co se doporučuje těhotným ženám? Vím, že se tam hodně ta prevence že u těch těhotných žen k zubaři. Pokud vím, tak v těhotenství je jedna, jedna zubní prohlídka hrazená z veřejného zdravotního pojištění navíc. V každém případě, pokud to mluvíme o plán plánovaném rodičovství, tak je dobré si předtím nechat zkontrolovat stav dutiny ústní. Určitě pokud má někdo problém s početím třeba, tak, tak taky je tohle je jedna z věcí, která se doporučuje dát si do pořádku vlastně nemít, protože ve chvíli, kdy máme v dutině ústní nějaký zánět a zánět vzniká jak vlastně v okamžiku, kdy, kdy vzniká zubní kaz, tak u zánětu dásní gingivitidy, parodontitidy, tak vlastně ten zánět může, zvyšuje, zvyšuje hladinu zánětlivých markerů v celém těle a to může mít konsekvence na spoustu dalších onemocnění, včetně rizika třeba předčasného porodu nebo problémů s početím a další věc je, že ve chvíli, kdy mám gingivitídu nebo už rozvinutou parodontitídu, tak jsou v dutině ústní mikroorganismy, takzvané parodontální patogeny, nejčastěji je v tomto ohledu jmenovaná porferomonas gingivalis, která je dána do přímé souvislosti se zvýšeným rizikem předčasného porodu. Ale Pozor, jako zvýšené riziko si nemůžeme představit, jako není to kauzalita. Pokud budu mít stovku žen a 50 bude mít periodontitídu a 50 ne, tak v té 50 se s periodontitídou bude. O něco vyšší riziko, ale ne, že každá žena, která má parodontitídu, tak automaticky jako bude rodit předčasně. To v žádném případě, ale to riziko je tam zvýšené, takže mm -hmm. rozhodně je lepší té péči věnovat náležitou pozornost, určitě zařadit třeba profesionální dentální hygienu. Mm -hmm. A má vůbec vliv právě na, ten, na to prostředí v ústech třeba i kouření nebo u kuřáku, nebo i když už člověk přestal kouřit? No, kouření rozhodně je rizikový faktor jak pro parodontitídu, tak pro vznik zubních kazů a pro spoustu dalších nemocí samozřejmě. Úplně není přesně jasné, jakým mechanismem, takže nedokážu přesně říct, jaký vliv má na složení orálního mikrobiomu, ale v každém případě Třeba paradontologové velmi neradi berou do péče pacienty, kteří kouří a je to první z věcí, kterou doporučují okamžitě přestat s kouřením, protože e, nikotín minimálně zužuje, e, zužuje cévy, to znamená zmenšuje průtok krve, snižuje tím pádem vlastně průtok krve dásní, což za prvé e, je problém, protože ty první příznaky gingivitidy, jako je krvácení dásní, dlouho vlastně nejsou moc patrné, takže ti pacienti to neřeší a za druhé to vlastně zhoršuje nebo stěžuje ten proces hojení. Když mm -hmm. jsi změnila pojem gingivitida, sánět dásní, co ji způsobuje? Velmi pravděpodobně je to uh, jakási hera mezi naším imunitním systémem a orálním mikrobiomem. Když si to představíme, tak vlastně u zdravého člověka orální mikrobiom je všude v těch ústech, pokrývá pokrývá nějakým způsobem všechny povrchy. A ve chvíli, kdy si nebudu ty zuby dlouho čistit, tak ty bakterie, které se usídlují jako první kolonizátoři, což jsou většinou ty, ty hodné, to bývají streptokoky, nejzérie, hemofily, tak ty postupně začínají přerůstat uh, fuzobakteriemi, uh, které jsou skoro v každé dutině ústní. Je, jako většinou nejsou třeba u malých dětí, ale, ale to jsou bakterie, které už jsou aerobní a ve chvíli, kdy jsou v poměrně nízké koncentraci, tak je to vlastně docela v pořádku. Oni sami o sobě nic moc špatného nedělají, ale ve chvíli, kdy začnou převládat a začnou přerůstat, tak jsou schopné vytvářet, vytěsňují ty hodné hmm. a jsou schopné začít vytvářet prostředí, které je vhodné pro usídlení těch, těch jako opravdických parodontálních patogenů, špatných. jako jsou, říká se jim, bakterie červeného komplexu, porphyromonas, gingeralis, Tannerella forzity a treponema denticola. A to jsou ty, které už jsou opravdu uh, ty parodontální patogeny a porfiromonas gingivalis navíc souvisí se spoustou dalších onemocnění, jak jsme říkali, ty předčasné porody, hmm. ale zmiňuje se i v souvislosti s infekčním zánětem srdce s endokarditidou, uh, v souvislosti s, s nádory v gastrointestinálním traktu. Takže, takže rozhodně porfiromonas nikdo v dutině ústní mít nechce, a proti těmhle bakteriím už začíná náš imunitní systém bojovat a tím že se aktivuje imunitní systém, tak složky, složky imunitního systému vlastně částečně rozkládají i vlastní tkáň a mezibuněčnou hmotu, čímž poskytují živiny dalším bakteriím a vlastně tam vznikne nové prostředí. V tomhle se orální mikrobiom liší od střevního a vlastně většiny jiných míst v těle, že zdravý orální mikrobiom je méně diverzifikovaný než ten dysbiotický, to znamená ten, kde, kde dochází k nějaké změně, protože vlastně ten dysbiotický si vytváří nové prostředí, takže se tam objevují nové druhy, které v tom zdravém ani být nemohou. Takže navíc vlastně v jednu chvíli tam koexistují z části ty zdravé a z části už nové druhy, které jsou v tom novém prostředí bez přístupu vzduchu, které se vytváří v těch takzvaných parodontálních chobotech. To jsou takové, vlastně vznikne mezera mezi dásní a povrchem zubu, kde už je prostředí bez přístupu vzduchu, je tam úplně jiný přísun živin a tam se potom daří těmhle parodontálním patogenům a právě protože jsou to vlastně takové jako úzké jako rychtých prostě mm -hmm. prostory mezi, mezi, dásní a zubem velmi, velmi úzké, tam se vlastně nedá moc dostat čištěním, tak je hrozně obtížné se jich zbavit. V tu chvíli opravdu potřebujeme profesionální pomoc. Když už jsem o dentální tak jak to tam vlastně takovým, takovým dlátkem jako vybírá? Dentální, hygien, mi... dentální hygienistka, ta Profesionální dentální hygiena nás zbavuje zubního kamene, dokonale vyčistí ty mezizubní prostory a je to určitě skvělá prevence právě proti gingivitidě a, a, a parodontitidě. Určitě my jsme to viděli na našem vlastním výzkumu, mm. že že osoby, které jsme dlouhodobě sledovali, tak když, když ten jejich orální mikrobiom už vlastně vypadal, že mají poměrně velké riziko rozvoje parodontitidy, přestože ještě jako z hlediska lékaře byli zdraví, neměli žádné parodontální choboty, tak ten mikrobiom už vypadal velmi špatně. Tak ve chvíli, kdy začali pravidelně navštěvovat dentální hygienu, tak se to výrazně zlepšilo. Mm -hmm. Takže není, není to vyhazování peněz opravdu rozhodně důležitá rozhodně rozhodně součást. Ne. Tohle určitě doporučuji. A co orální mikrobiom a zubní kas, když už se teda to si zmiňovala na začátku, ale. Tam Pověnovala samozřejmě souvislost, souvislost existuje taky. Vlastně zubní kas vzniká v okamžiku, kdy se takzvané kariogení, takže kazotvorné bakterie, usadí na povrchu zubu a oni zpracovávají živiny, které jim přinášejí sliny a, a které případně jim tam doplníme tím, že konzumujeme velké množství jednoduchých cukrů. A vzniká jejich metabolismem kyselé prostředí. Dochází k demineralizaci té skloviny lokálně, tam, kde vlastně je ta bakteriální kolonie. Tak když ji tam necháme dlouho, nečistíme dostatečně dobře, tak tam začne docházet k demineralizaci skloviny a vlastně vznikne jakoby otvor, že sklovina chrání chrání povrch toho zubu, takže vlastně vznikne otvor, kterým se mohou ty bakterie dostat až do zubní dřeně. V tu chvíli vlastně e, se proti ním začne ohrazovat imunitní systém, vzniká zánět a ten může pak postupovat dál do kořene, může to zasáhnout nerv, mohou vznikat váčky takzvané, to znamená vlastně záněty někde v oblasti zubních kořenů. Mm -hmm. Takže chodit k zubaři na pravidelné kontroly, dentální hygiena a sladký. Asi uh, tak. Ote ty... A čistit. čistit. Čistit zuby tak čistit. na to jsem. A co ústní vody a ústní mikrobiom? Je to vhodné? Pomáhá to nějak naopak spíš? Uh, ústní vody jsou několika typů. Uh, já mám rozhodně trošku problém s ústní vodou s chlorexidínem, protože to je antibiotikum, které působí na destabilizaci bakteriální buněčné stěny. A ty mají velké opodstatnění ve chvíli, kdy máme třeba po nějakém chirurgickém zákroku v dutině ústní, nemůžeme si dočasně vlastně vůbec čistit zuby, jsou tam otevřené rány, tak v tu chvíli ty jsou předepisovány lékařem a, a krátkodobě určitě mají velký význam. Ale dlouhodobé používání Těch ústních vod s vyšším obsahem chlorhexidínu eh, není vhodné, už protože to zvyšuje tlak na, na vznik eh, rezistencí. Mm. Ale eh, oni se potom prodávají eh, ústní vody s velmi nízkým množstvím toho chlorhexidínu tam nedokážu říct, jestli to... Proč se jim vyhýbat? Mně přijde, že jako já jsem za zastánce čištění, že to, to mechanické čištění opravdu nic nenahradí. Ono, když si to představíte, tak ve chvíli, kdy ten plak začne růst, tak Vlastně ty bakterie si vytváří svůj vlastní ekosystém, v kterém v tom biofilmu oni se navzájem svým způsobem chrání. V biofilmu dokážou třeba bakterie, které nemají rádi kyslík, tak dokážou vlastně žít i trošku na vzduchu, protože ty ostatní jim pomůžou. Bakterie, které by byly citlivé na antibiotikum, tak v biofilmu vlastně přežijí, protože jsou tam ještě nějaké rezistentní, které jim třeba pomohou. Takže v tu chvíli, když to. Pláchnu nějakou ústní vodou. Hmm. Tak, to spíš tak prostě jako to je. Ano, jako je to, je to fajn, možná nám uh, budeme mít vonější dech, ale, na uh, ale myslím si, že daleko důležitější je opravdu pravidelně čistit, používat mezizubní dentální pomůcky, chodit na tu dentální hygienu. Jediné, co si myslím, že je důležité připomenout u těch chlorhexidinových e, ústních vod, e, tam dochází k interferenci e, s pěnidly ze zubních past, takže tam není vhodné je používat současně, ale vždycky až nějakou dobu, třeba půl hodiny hmm. po, po čištění zubů, protože jinak vlastně to pěnidlo z té zubní pasty Vlastně funguje proti tomu, proti mechanismu funkce toho chlorhexidínu. Hmm, to jsem nevěděla třeba. Uh -huh. A uh -huh. jak teda má ten člověk poznat tu, tu uh, ústní vodu, která obsahuje chlorhexydin? Píšou to tam. Píšou. Píšou to tam. A nebo v lékárně um, se. Zeptují. A já si do prostě konců myslím, slovo že. Na to, tyhle. Říct, prosím, ne. Skoro. No, no, ale myslím si, že ty uh, ty vody s vysokým obsahem chlorhexidínu jsou snad jenom na předpis. Uh -huh. Takže to, to opravdu předepíše lékař až ve chvíli, kdy, kdy opravdu se chystá nějaký jako chirurgický zákrok. Uh -huh. A dá se náš mikrobiom v ústech nějak otestovat? Můžeme si ho nějak otestovat? Existují to nějaký test? Uh, no, vědci, vědci mikrobiom v ústech sledují uh, už... Uh, Skoro víc než 20 let, ale těmi, těmi sofistikovanými molekulárně genetickými metodami jsme schopni vlastně popisovat kompletní celý mikrobiom už skoro 20 let. Do komerční praxe to zatím moc neproniklo. Vím, že existují metody e, trošku méně sofistikované, které určí jenom asi 5 až 11 mikroorganismů, z nichž většina jsou ty parodontální patogeny, takže ty bakterie. Je červeného komplexu, o kterých jsem mluvila, to fuzobakterium, které jim dělá to, to v jejich prostředí. A pak je tam právě ten kariogení Streptococcus mutans a pár těch hodných bakterií naopak. Ale tyhle testy vlastně určí přítomen, nepřítomen. Hmm. A to je poměrně jako nebo je to trošku, trošku na nic, protože to, co je pro nás důležité, je, v jakém jsou navzájem poměru. Skoro každý má v dutině ústní fuzobakterie, ale teprve ve chvíli, kdy jich má 40-50 tak je to vážný problém. Ve chvíli, kdy jich mám 20 a ještě záleží na věku, mm. což tyhle ty testy neodlišují. Ale prostě jsou, jsou k dispozici alespoň tyhle testy a ty jsou, myslím, na pojišťovnu je hrazen ten základní, který určuje pět bakteriálních druhů a používá se v případech, kdy je tam právě podezření na riziko vzniku parodontitidy. A myslím si, že jako samoplátci si mohou pacienti připlatit i ten, i ten trošku rozsáhlejší. A a potřebují ho vůbec vědět, jak se na tom... Já si myslím, že, k že u orální mikrobiom je vlastně v tomhle trošku výjimka, protože přestože ještě neexistují guideliny, neexistují vlastně to žádná, tak jako, tak jako jsou uh, u třeba odběrů krve, jsou naprosto jasná rozmezí, co je v pořádku, nebo co jsou ty správné hranice, kde by se zdravý člověk měl pohybovat a, a co už ne, tak u mikrobiomu tohle to opravdu obecně říct nedokážeme. Nedokážeme říct, co je skutečně zdravé. Ale z našeho výzkumu pro ministerstvo zdravotnictví vznikla aplikace a jakýsi návod, jakým způsobem by se dal hodnotit orální mikrobiom a predikovat riziko vzniku parodontitídy, které samozřejmě zatím to, zatím to žádná komerční firma neuchopila, ale tohle to by asi bylo možné a je to opravdu o tom poměru těch parodontálních mikroorganismů a těch zdravých a ideálně zase nelze to stanovit z jednoho odběru, ideálně je toho pacienta třeba v tom rizikovějším období od, nevím, nějakých 45 až 40 let dál, nebo třeba i od 50, sledovat každé 2-3 roky a, a ve chvíli, kdy se vlastně to začne horšit, tak v tom okamžiku je ještě docela daleko do vzniku těch parodontálních chorob, chobotů, takže se dá dopředu říct pozor, už byste měli něco začít dělat opravdu vážně a v tu chvíli, když ty lidi začnou opravdu o tu dotinu ústní velmi dobře pečovat, chodit na orální hygienu, tak se vlastně dá oddálit nástup té choroby nebo úplně zastavit. Jako to, to si myslím, že by, že by význam mělo, ale zatím tohle to ještě není dostupné. Takže aplikace není k dispozici, že by si posluchači mohli někam zatím, podívat se, zat, zatím ne, zatím je to ve fázi, kdy ve chvíli, kdyby to asi uchopila nějaká zdravotnická organizace, nebo tak existují na to publikace, mm. existuje vlastně spousta, spousta metod i ve světě, kde jako určují poměr těch hodných a, a, nepříjemných, ale pozor, je to jenom vzhledem k parodontitidě a vždycky je důležité říct, že je to Pravděpodobnost. Samozřejmě si myslím, že pacientům pomůže, pokud budou vědět, že jim něco hrozí, a začnou si velmi pečlivě čistit zuby a chodit na dentální hygienu, tak jim to určitě může pomoct. Ale je třeba říct, že vlastně v každém souboru, který jsem kdy v nějakých odborných pracích viděla, vždycky je několik jedinců, kteří se zcela vymykají. A jdou vlastně úplně proti tomu systému. Mm -hmm. Takže jako rozhodně to není kauzalita a určitě jsou lidi, kteří mají ten orální mikrobiom, který vypadá naprosto zdravě a přitom mají parodontální chobot. A jsou osoby, které mají ten orální mikrobiom zdánlivě jako opravdu mikrobiom pacienta. Mm -hmm. A jsou v, jsou v pořádku. A ty si hodněkrát vzpomněla parodontitídu, tak jenom asi by to chtělo vysvětlit, o, co, o, o jaké onemocnění se jedná. Parodontitída je vlastně vzniká, vzniká ve chvíli, kdy zůstane neléčená gingivitída, neléčený zánět dásní a vlastně já jsem to tak trošku popisovala. V hmm. tu chvíli se ten, ten orální mikrobiom začíná proměňovat, imunitní systém proti němu začíná bojovat, dásní. Se zaněcují, složky imunitního systému začnou trošku rozkládat i tu vlastní tkáň a vzniká prostor mezi kořenem zubů a mezi dásní a do toho prostoru se začínají stěhovat mikroorganismy, začne tam vlastně prorůstat biofilm, který už je anaerobní a, a který má úplně vlastně jiné složení než ten běžný zdravý orální mikrobiom a tam jsou ty fuzobakterie, ten, ten červený komplex, potom vlastně to, to celé uzavře takovou palisádu, ještě vrstva frety bakterii. A tyhle ty mikroorganismy už uh, působí tomu imunitnímu systému opravdu velké starosti a ten imunitní systém vlastně dál destruuje vlastní tkáně, může dojít, uh, může dojít až uh, vlastně k resorpci, k odbourávání alveolární kosti, to je ta kost, která vlastně dělá oporu tomu zubu. Ta, ten zub ten se pustup, začne, který má starší ta, šest tak, ten zub se začne, začne vyklat a nakonec hmm. vlastně může Tejba, úplně no. vypadnout. Aha, tak to jsou přesně tyhle projevy, hmm. U těch starších lidí třeba se stává, že jim... ona parodontitida je v podstatě jedna z nejčastějších ano. onemocnění vůbec v naší civilizaci a souvisí s věkem. Takže vlastně čím vyššího věku se dožíváme, tím vyšší pravděpodobnost, že nějaký takovýhle problém přijde. No a teď se mi úplně nabízí, jak se to hezky shrnula, doporučení pro posluchače na závěr, aby předešli takovému nepříjemnému stavu. Už jsi to zmiňovala několikrát, ale úplně chce se mi to říct nakonec. Jednoznačně čistit, čistit, čistit a... Mezi zubní prostory. Chodit rozhodně mezi zubní prostory a docházet na dentální hygienu a ideálně se i zdravě stravovat. No. Hmm. Neposkytovat jim cukříčky, hmm. sladké pitíčka. Takže vlastně tím i obnovím si tu správnou mikrofloru v ústech. Správnou Obdobno. péči obnovím si správnou péči tak mm -hmm. obnovím si ji opravdu jenom správnou péčí. Mm -hmm. Naši předkové nepoužívali dentální nit ani ústní vodu a můžeme teda předpokládat, že jejich mikrobiom byl jiný než jaký máme dnes. No, to záleží na tom, jak daleko se podíváme do historie protože naši předkové třeba ve středověku výplachy úst používali. Oni hmm. nebyli, nebyli, rádi, když jim z úst nevonělo, takže velmi často používali různé odvary z bylin, žvíkali voné listy, voné koření. Používali mezizubní pomůcky, velmi často používali třeba tenké rybí kostičky, nebo když byli bohatší, tak třeba zlaté drátky. Hmm. Šlechta dokonce mývala Otroky, jenom na dentální hygienu. A většina populace používala nějaká abraziva na čištění zubů. Dost často se používal popel, používaly se různé drcené skořápky mořských plžů, mlžů, hmm. bych to nepopletla, používaly se drcené žabí nebo šílepky, to jsem se ptala kamaráda zubaře, tak to mm -hmm. mám od něj, takže, takže drcené žabí lepky na, na čištění zubů. A, to mi ale... připomíná takové to pískování, co máme teď na dentální hygieně úplně. Ano, přesně, přesně tak, akorát, že ta abraziva možná měla tehdy nevhodnou velikost a trošku obrušovala sklovinu. Zase oni nežili tak strašně dlouho, takže jim ty zuby chvilku vydrželi. A, ale ten mikrobiom, my vlastně nemáme úplně jak, jak říct. Protože mikroby po sobě nezanechávají žádné trilobití schránky nebo, nebo zuby. Takže z archeologických vykopávek těžko odhadnout. Můžeme to odhadovat na základě posouzení orálního zdraví našich předků. A tam víme, že v období paleolitu byla incidence zubních kazů nějaká 2%. Když to srovnáme s dnešním člověkem, tak v dnešní uh, západní civilizaci, řekněme třeba klidně v České republice, je výskyt zubních kazů 90%. V dospělé populaci 90% lidí mělo alespoň jeden zubní kaz. V paleolitu 2%. Takže uh, oni s tím mikrobiomem a s tou svojí stravou vlastně byli docela dobře v souladu, v souladu a fungovalo to. Uh, velký problém nastal v okamžiku, přechodu na zemědělství, kdy se lidstvo začalo stravovat, stravovat zemědělskými plodinami a měli vlastně přísun spousty polysacharidů. Tam je velmi zajímavá studie, která porovnávala různé plodiny, kdy vlastně nejhorší vliv na výskyt zubních kazů měla kukuřice, pak teprve byla pšenice a vůbec nejlepší v tomhle to vyhrála rýže. Překvapivě v tomhle ohledu, asi jako snad jediném, co znám, nevyhrává mediteránní dieta, ta obdivovaná středomorská mm. dieta, protože. I u těch lovců a sběračů byly populace nebo lidé, kteří měli těch zubních kazů hodně. A to většinou byli muži, kteří se vydávali na lov do pralesů a dostali se k medu lesních včel. Aha. Takže ve chvíli, kdy se dostali k takovému zdroji, a oni většinou to už pod moc těm, těm že nám potom do vesnice nedonesli, takže, takže ti na tom byli hůř. A potom právě třeba ve středozemí nebo na Arabském polostrově, tam, kde mají k dispozici datle, fíky, tyhle ty hodně, hodně sladké. sladké ovoce, rozinky a tak, tak, tak tam byl ten výskyt zubních kazů větší. Takže podle toho, že zubní kazy mají souvislost s mikrobiomem, a byla jakási incidence zubních kazů, tak se lze domnívat, že ten mikrobiom našich předků byl jiný, než máme dneska. Tak já ti moc děkuji za tvoje zajímavé povídání a za tvůj čas. Naschledanou. Já moc děkuji za pozvání a zdravím posluchače. Naschledanou. A hostem byla paní doktorka Lucie Najmanová z Mikrobiologického ústavu Akademie věd v Praze. S vámi, milí posluchači, se budu těšit opět za týden ve středu, kde vychází další epizoda. A všechny dosavadní epizody podcastu najdete na webových stránkách nemocnenibezmoc.cz. Pište, co by vás zajímalo a přihlašte se k odběru novinek. A mějte klidné dny a nezapomínejte, že nemoc není bezmoc.